pardon, ale... Tak toto... Dobrý deň. Ahoj. Dobrý deň. A už viem, prečo máš ofinu. Lebo ti nikto nepozerá do očí. Ahoj. Ahoj. Ako sa voláš? Ahoj. Ja som Damir. Ja som z Uzbekistánu. A ja som prišla tady, aby ich zvíťazniť. Zvíťazniť Československo. Má talent. Ja už spievam nekoľvek let, tak profesionálne. A tak celkem spievam od mala. To trošku taký defekt. No však to daj dole. Tak, to stačí, teraz je to dokonale. OK. Mám už skúsenosť od niekoľkých let na scéne, tak v Čechách a také doma v Uzbekistánu. To proste snadné odpovedať, že vidím sa ako superstar. Ale to je pravda, to je fakt, pretože pro mňa to je ako sen. To jenom to, že chci udelať v budoucí. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Co od vás Tamilo? Tamilo. Tamilo, dnes večer můžeme čekat. Vy můžete čekat všechno, že umím asi ne strip, tak to nemůžete čekat. Počkej, takže můžeme čekat všechno, co umíš? Přibližně všechno. Přibližně všechno. Ano. A co to všechno znamená? Všechno, co si mám tak představit? Velkou energou, velkou láskou. Jo. Takže velkou lásku umíte, energii máte, zatím by to šlo. Co ještě umíte? Tak já myslím, že můžu umět všechno. A kolega se chtěl hlavně zeptat, co dneska budete dělat, jestli budete tančit. A dneska já zpívám. Zpívám anglickou písničku. To je Lady Gaga, písnička Bad Romance. A zpíváte někde? Na scéně. Tak já mám zkušenost vystoupené na scéně. Ano, tak nám zaspívejte. Odpadníme. I want you early, I want you these days. I want you everything as long as it's free. I want your love, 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 love. I want your love, love, love. I want your love. Know that I want you. Know that I need you. I want it bad, your bad romance. I want your love and I want your revenge. You and me. Nemám takýto spev rád, ktorý je rýžový nákyp. Ale nemám. Že to je... Rýžový nákyp a pena kompo. Gastráž, dáme zakaťky. Jako jste sexy baba, to teda bez pochyby, opravdu jste. Já teda bohužel nevidím tak úplně, tak nevím, jestli... Počkej, cítím samozřejmě, ale nevidím úplně, ale slyším. No veď já. A nebylo to moc dobrý. No, tak je tam drobnosti, ale tak to... Chvilku musím počkat, než se tyč a ten mikrofon z toho vzpamatujou a pak... Ten váš pronikavý pohled mě v zásadě zamačknul do té sedačky a já jsem v tu chvilku přestal slyšet tu písničku, takže já nemůžu hodnotit zpěv. A já jsem to teda nechápal, odkud kopírují kolegové z Travesty Show Pohyby žijen, teda jsem to pochopil. Máte ještě nějakou jinou pesničku? Ano, mám. A i s méně pohybom? Já, ano, mám. To je méně. Méně pohybom. OK, tak daj tu. Tamila, skús tú druhú pesničku. Birds flying high, you know how I feel. Well, yeah.
written on by. You know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. Já strašně falešně. Strašně falešně. Fishing to sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on a tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new Kamilo, ale všimla jste si, kde je tady v té porotě nejsympatičtější, že jo? Pojďme hlasovat. Jakube? Ano, ano. Děkuji. Rádo se stalo. A odo mě máte za tu Angelu Debbie v tom předcházejícím vystoupení těž ano. Dámy? Nejsi nemocný? Dámy. Vyspal jsi se dobře? Trošku nadržaný, ale jinak pohodě. Ne, jako jestli opravdu něčemu rozumím, tak je to hlas a zpěv. Zatím máte dvakrát ano. Já musím říct ne. Diana, rozhoduješ, či postupuje, alebo nepostupuje? Mně se ta Mila velmi páči. A to nejsem na ženy, velmi, velmi. Ale mám tu naozaj velkou odborníčku při sebe a já tě nechci ovlivňovat. Ano, je krásná, díť o tom žádná, až bude prostě na nějakou mis nebo něco. Vypočujeme si hlas ľudu. Nejdřív zazvou ty, který chtějí ano. Chlapi, to je jasné. A teď ty, co ne? Tak nejsilněji. To je zase, ta žárlivost se projevila. Tak tam Milo, odo mě teda nie. Dvakrát ano, dvakrát nie, nepostupujete. Ďakujem, že jste přišli. Dovidenia. Ďakujeme. Odchází dívka s číslem 4, Tamila Kodájeva. To nebylo záhlas. Můžete pro ní hlasovat na SMS-kovém 4 číslí 9911, pokud se vám líbila dívka s číslem 4. Vypadá krásně. Tamila Kodájeva. Ale Tamila. Tamila zabila.